Možná to taky znáte, akorát jste se vrátili z tropické dovolené, kde jste si užívali úžasné ovoce, ať už to bylo třeba v Thajsku, Vietnamu, na Filipínách, někde na Kostarice, Ekvádoru, Mexiku, nebo třeba Zanzibaru, Srí Lance. To je jedno, ale užívali jste si tam tu hojnost toho ovoce, ať už to byly třeba manga, papáj, ananasy, mangostajny, duriany a všemožný další ovoce, tak potom se vám stalo, že jste přijeli zpátky do Čech a chtěli jste znovu okusit tady tu skvělou chuť toho ovoce. Pokud bychom si chtěli dopřát stejnou chuť toho ovoce u nás, jako někde v těch exotických zemích, tak nám zbývá jediná možnost a to je ta, najít někde ovoce dovážené letecky. Moc se omlouvám naší matce zemi, protože vím, že to není první optimální. Kde teda ale u nás naleznout nějaký tady ten obchod, který nabízí tady to tropické ovoce ze zahraničí, které jsem dováženo letecky? Určitě první, co vás napadne, tak je otevřít svůj prohlížeč a napsat tam, kde koupit tropické ovoce. A jeden z prvních nálezů se vám tam objeví Virunga a dalších pár obchodů. Rád bych zmínil Virungu, protože tento obchod dělá skvělou reklamu tropickému ovoci. Třeba toto léto jsem viděl, že byli v Praze snad každý týden na jiném místě. A to je vlastně úžasná reklama nebo úžasná příležitost okusit tady to tropické ovoce. Oni se specializují hlavně na to africké tady u nás. Další obchod, který bych chtěl zmínit, Nova Market. Přesně po otevření měl úplně úžasné speciální nabídky na všechny tropické ovoce a ty ceny vlastně byly bezkonkurenční. A i ta kvalita nebo ten výběr toho ovoce byl bezkonkurenční. Pokud jste ale z Prahy, tak vám určitě doporučuji se podívat do Sapy a dát přednost Sapě před nějakým internetovým obchodem nebo nějakým jiným lokálním obchodem. A to je z důvodu toho, že ovoce je takové specifické, takže vlastně nikdy nevíme, jak bude ten daný plod chutnat. A už v těch tropech, kde je vlastně to ovoce optimální, té nejvyšší kvality, tak i tam můžeme narazit na špatné ovoce, na nějaké ovoce, které nám schnije, nebo ovoce, které bude nedozrále. Ale u nás je ta šance daleko vyšší. A pokud objednáváme to ovoce slepě přes internet, tak tomu našemu štěstí nejdeme naproti. Vlastně ten dodavatel nebo ten prodejce toho ovoce nám může poslat cokoliv. A kvůli tomu já doporučuji určitě vždycky jít osobně na to místo, kde to ovoce prodávají, kde se na ní můžete podívat a osobně si ho vybrat. K tomuto ale potřebujete určitou zkušenost, abyste si vybrali to správné ovoce a nebo se můžete vlastně třeba zeptat toho prodejce, jestli to ovoce můžete ochutnat, pak případně si ho koupit. A přesně z tohohle důvodu doporučuji moc Sapu, protože v Sapě je vlastně největší výběr toho tropického ovoce u nás. Když dojdete úplně dozadu, do toho nejzadnějšího stánku na pravé části Sapy, tak tam je největší obchod, takový supermarket, který prodává i nejlevnější ovoce. Kromě ovoce si tady můžeme dát i šťávu z cukrové třtiny a další. Prostě Sapa je pro mě určitě to nejlepší místo, kde si dopřát exotické ovoce u nás. Třeba ta cena, anebo ta kvalita nebude v Sapě ta nejlepší, ale pro mě osobně je Sapa na tom prvním místě hlavně z důvodu toho, že to ovoce je tam během celého roku, cenu má standardní a je tam ta možnost se na to ovoce podívat, ochutnat si ho a pak si ho vybrat. Pokud nám záleží ale hlavně na kvalitě ovoce a ne už tolik na jeho ceně, tak určitě doporučuji obchod v Kunraticích, kde jsou sice vyšší ceny, ale vlastně starají se o to ovoce a zeleninu natolik, že i když to ovoce má třeba stejného dodavatele, tak to ovoce zde vždycky naleznete v lepší kvalitě. Tohle byly mé tipy, kde koupit nejlepší tropické ovoce u nás. Moc by mě zajímalo, jestli máte taky ve vašem okolí nějaké takovéhle skvělé místo, kde koupit tropické ovoce. Já bych ještě rád zmínil jeden obchod v podchodu na IP Pavlova, kde vlastně taky můžeme najít dost často skvělou akci na tropické ovoce. Ale je mi jasné, že takovýhle obchůdků bude skryto někde po těch městech nebo po vesnicích spoustu.
A bohužel třeba, když jste někde z vesnice, z malé vesnice, nebo někde bydlíte daleko od města, tak holt budete odkázaný na ten internetový obchod. Pokud ale můžete, určitě doporučuji jednou za čas sjet do Sapy, protože už ta atmosféra vám vlastně připomene tu asijskou atmosféru, jako kdybyste byli ve Vietnamu a stojí to určitě za to. Tak se mějte a uvidíme se třeba někdy při procházce Sapou.